Výborně. A co ještě umíme? Kolo, kolo? Kokomičky, tatičky, pola mama a do vody napadala, do bolovačky. A vezmeme si... Bebečku denejší, a to je panina kaša. Tak tučíme. Tak, zatočíme. A Oli, Oli? Oj, oj, Janko, taky na kolenko, umíjaj se, na popoši voličky, ty na nukučky, a my se kolonami jmenuješ. Výborně. A co ještě umíme? Hojda líža? Honda, Líša, nebaviny Líša, dadou, na malinu dadou. Super. A ještě uděláme bramboru. Koulela se ze dvora, takhle velká brambora neviděla, neslyšela. Spadla na ní závor. Kam koukáš ty závoro? Na tebe ty brambor. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. Výborně, super. Se jdeš podívat? Dobrý mat.